Sportovní program mistrovství světa začal ale už v odpoledne a v té době jsme také pro vás připravovali první aktualitní reportáž. Napětí a atmosféra očekávání ve sportovní hale vrcholí. Necelá hodina zbývá do začátku prvního zápasu jubilejního 50. mistrovství světa v ledním hokeji. Než se tak stane, pojďme se podívat do míst, kde se bude hokejové drama odvíjet, i tam, kde se povedou vzrušené debaty o možném průběhu a výsledcích nadcházejících 40 zápasů. Na této ledové ploše budou mužstva trénovat během celého mistrovství. Před zápasy se ovšem budou rozcvičovat přímo v hale, kam jsme se teď s kamerou dostali spojovacím tunelem. Na hlavní ledové ploše, která se ještě teď upravuje, pak dva z aktérů prvního střetnutí skříží své hole při prvním buli. A na led rozhodčí vhodí také první puk, možná, že právě tento. Tak, jsme těsně před prvním utkáním 50. mistrovství světa a 61. mistrovství Evropy. Střídačky jsou zatím také opuštěné, ale už za chvíli se tady budou z prvního gólu mistrovství radovat hokejisté Sovětského svazu nebo Spojených států, kteří právě před chvíli skončili svoje rozcvičení. A nakonec ta střela prošla. Pravděpodobně Gusarov, autorem úvodního gólu šampionátu. Hned naproti střídačkám je stanoviště časoměřičů, ale také místo, kam se nikdy hráčům nechce, protože pokud se jim tady měří čas, oslabují své mužstvo. A kdo bude prvním hříšníkem mistrovství? Obraně Gusarov Starikov. První vyloučení světového šampionátu, postiženým bude jeden z amerických hráčů. Několik okamžiků zbývá do skončení první třetiny zápasu Sovětský svaz, Spojené státy. Diváci si mohou oddechnout, uvolnit stisknuté palce a také se podívat po hale. Jejich první kroky zřejmě povedou ke stánkům s občerstvením. V hale jich je 15 a nabízejí tu kávu, čaj, limonády, různé sladkosti, bramburky a z teplých jídel lahutkové párky a klobásky. Na chodbách si pak mohou diváci koupit polárku. Přestávka ještě neskončila, takže se můžeme podívat ke třem stánkům se suvenýry. Najdeme tu i různé památkové drobnosti s emblémem mistrovství světa. O to, aby se všichni zase včas vrátili na svá místa, se bude starat 180 pořadatelů. A pro počáteční orientaci je důležitá informace, že šatny pro diváky jsou barevně odlišeny podle barev vstupenek. Na prvním programu právě končí první zápas našich hokejistů a první den mistrovství světa v ledním hokeji se pomalu chýlí ke svému závěru. Většina fanoušků, kteří nesehnali vstupenky do sportovní haly, budou muset držet palce našim hokejistům u televizních obrazovek. Ale na první pohled méně atraktivní zápasy ještě nejsou zcela vyprodané. Takže i vy, kteří jste dnes u televizních obrazovek a sledujete hokej, můžete ještě zkusit štěstí a přijít vychutnat autentickou atmosféru 50. mistrovství světa v ledním hokeji, přímo sem do sportovní haly. Zatímco naši hokejisté dnes lehce trénovali, položili jsme trenérovi Luďkovi Bukačovi otázku, jakých bude posledních 60 minut mistrovství. My jsme v počátku turné věděli, že každá minuta tak obtížné soutěže bude velmi důležitá, ale teď, když stojíme před závěrečným cílem, tak vidíme, že těch posledních 60 minut bude těch nejdůležitějších a bude rozhodujících pro to, jestli budeme šťastní nebo zklamáni. My dnes můžeme říct, že jsme spokojeni, ale přesto po zítřejším utkání bychom mohli být zklamáni a proto bych za všechny hráče chtěl říct, že těch posledních 60 minut budou hrát tak, aby ta poslední 60. minuta byla ta nejšťastnější v jejich hokejové kariéře. Ode dneška se tedy znovu můžeme říkat, českoslovenští hokejisté jsou mistři světa. Po titulech získaných v letech 1947, 1949, 1972, 1976 a 1977 vybojovali zlaté medaile i dnes v Praze. Definitivní potvrzení titulu pojistil Jiří Lála 73 sekundy před závěrem zlatého utkání. Na tento okamžik jsme se těšili 8 let. Z rukou předsedy Mezinárodní hokejové federace Gintra Sabeckého převzal pohár určený mistrům světa kapitán československé reprezentace Darius Rusnák. Úspěch našeho hokeje vychází především ze soustavné a dlouhodobé práce, talentu našich hráčů i vnitřní síly kolektivu. Finálový zápas jubilejního 50. mistrovství světa jsme začali dobře v 5. minutě a 24. sekundě přesně zacílil Jiří Šejba a vedli jsme 1-0. Tímto stavem také skončila první třetina.
Ve druhé části hry jsme čekali další nápor našich, ale už ve 45. sekundě bylo vyrovnáno. To střílel Eiserman. Kanaďané nás začali svírat a měli i šance, jenže ve třetí minutě přišla opět šejbová chvíle. Po přihrávce od Lály takhle mistr překonal Regina a bylo to 2-1. Jenže Kanaďané, kteří mohli opět od roku 1961 získat titul, znovu kontrolovali. Vive v přesilovce vyrovnal na 2-2, to byla 7. minuta. Ve 13. minutě této třetiny přišla další velká chvíle šejby. Probil se celým kluzištěm a profesorsky dal třetí branku. Hráli jsme v tu chvíli v oslabení a přesto jsme vedli 3-2. Takový byl stav i po druhé třetině. Úvod poslední části hry patřil Kanaďanům, ale naši těžili z rychlých protiútoků. Ve 12. minutě vystřelil Musil a Darius Rusnák zvýšil na 4-2. Náskok dvou branek byl nadějný. Na ledě se rozpoutal dramatický a tvrdý boj. Necelou minutu po Rusnákově brance snížil Stevens. Stále jsme vedli 4-3. Minutu a 36 sekund před koncem odvolal trenér Carpenter brankáře Regina a přesně o 23 sekund později dal Lála do prázdné branky náš 5. gól. Radost československých reprezentantů byla obrovská. Vítězství nad Kanadou znamenalo, že se opět po 8 letech titul mistrů světa stěhuje k nám domů do Československé socialistické republiky. Zlatá hokejka jako zlatá tečka za zlatou sezónou. Miloš Hořava obsadil v anketě časopisu Gól 3. místo. Loňský vítěz Igor Liba skončil 2. A to už je jasné, že vítězem se v úspěšné sezóně československého hokeje stal muž, který letos sbíral jeden titul za druhým. Hokejistou sezóny 84-85 je samozřejmě Jiří Králík, brankář, jehož zásluha na zisku zlaté medaile je veliká.